Máme tady Květoslava Svobodu, který se připravuje na mistrovství světa. Květo, jak se cítíš? Tak musím říct, že v poslední době nebo v posledních těch dnech je to daleko lepší než v těch posledních měsících. Takže věřím, že se přiblížím k českému rekordu a nejlepšímu času na 800 příští týden. Ty jsi zvolil jako jediný z české výpravy přípravu doma tady v Podolí, zrovna jsme na podolském bazéně. Ostatní členové týmu jsou v Singapuru nebo už teďka v Šanghaji. Co tě k tomu vedlo? Tak jednoznačně to, že už asi jedu po páté nebo po šesté do Číny. Podíval jsem se zpátky do tréninkových deníků, které jsem si psal všechny vlastně, takže podíval jsem se na ty tréninkové deníky a většinou ta aklimatizace u mě probíhá 6. až potom 15. den, takže já už budu mít v ty dané chvíli po závodě a věřím a těším se i na to, takže nebudu mít žádný problém po příletu. Takže vlastně jsou to zkušenosti, které tě k tomu zvedly a co od sebe očekáváš na mistrovství světa? Tak jak jsem řekl, už je to pro mě letos takový specifický, ta sezóna se mi nedaří. Po vysokohorském soustředění v Sierře Nevadě se hledám, není to ono a vůbec se necítím dobře v tom bazéně. Ale postupem času zase jsme našli s trenérem takovou variantu, která by mohla pomoct a jak jsem řekl, v těchto dnech se cítím líp a chci zaútočit na ten nejlepší čas, ten český rekord 80. Mistrovství světa bude jedním z velký test v podstatě pro všechny světové plavce. Je to velký test před olympiádou, na kterou se určitě budeš chtít kvalifikovat. Bude to tedy tvoje čtvrtá olympiáda, pokud se tam dostaneš. Jaké jsou plány na olympiádě nebo předolympijské sezóně? Tak abych pravdu řekl, toto vlastně rok 2011 pro mě měl být takový, že se přiblížím co nejbližším k těm časům. I když jednoznačně je vedeno to, co jsme si řekli v roce 2009 s panem Tobiášem, že jdeme ze zhora, takže to tlačíme ze zhora, abych měl základ a pak se pustil do těch rychlejších tratí, co by mělo být a chtěl bych splnit na olympiádu je 200 až 400 metrů volný způsob. Takže pro mě je motivující na příští rok určitě 200 až 400 metrů volný způsob, abych se co nejrychleji nebo co nejrychleji dostal k těm časům k těm olympijským limitům. Takže tohle je pro mě nejdůležitější, abych se hnedka začátkem roku 2012 začal přibližovat těmto časům, vlastně co jsou ty limity na olympiádu. Zpátky k mistrovství světa. Co očekáváš od českých plavců, po případě jaký výsledek bys hodnotil jako úspěch? A co očekáváš i od plavecké světové elity, co předvede například v Šanghaji? Tak u českých plavců já samozřejmě věřím pevně, že naše dvě stávice ženské v poslední dvou letech, co ovládají český plavání, tak věřím, že zaplavají A limit a dostanou se na svoji olympiádu první, protože si to zasloužijou. V poslední době měl jsem možnost s nima trénovat. Oba dva typy somaticky jsou výborně na to postaveny ty holky, takže věřím, že se jim to podaří a že ta kariéra bude jenom skvětat. A ten výsledek, já doufám, že jeden muž se podaří jednomu mužovi splnit hnedka A limit na olympiádu a probuje se mezi do ty 20 nejlepších, ale že splní určitě ten A limit na olympiádu. Přál bych to Martinovi Wernerovi, aby to splnil na 100x, protože si myslím, že by si to velice zasloužil v poslední době, nebo jak já jsem ho mohl poznat za poslední 3 roky, kdy s ním trénuju. A z těch ženských, jak jsem řekl, já doufám, že jedna z těch holek by se mohla probojovat i do finále. Co se týče světové špičky, já myslím, že uvidíme po dlouhé době boom, protože když jsem se díval do světových evropských tabulek na různé meetingy, různé závody, tak ty časy odpovídají tomu, že ta fazona by tady pro tyhle plavce mohla přijít právě na vrcholu v Šanghaji. A to si myslím, že se bude hodně motat kolem těch světových rekordů. Můžeme očekávat teda světové rekordy a myslíš si, že víc padne u mužů anebo u žen?
Já bych předpokládal, nebo asi se přikláněl k tomu, protože samozřejmě víc sleduju ty mužskou populaci, takže já si myslím, že spíš u těch mužských, než u těch ženských. I když samozřejmě mužská se hodně vyrovnala. Hodně se vyrovnala, hodně se přiblížilo lidí víc k tomu světovému rekordu, takže myslím si, že víc lidí bude plavat hodně vyrovnaně a víc kolem toho světového rekordu. U těch ženských nejsem tak přesvědčený, že ty rekordy teďka ještě na to bude doba, spíš si myslím, že to přijde až příští rok. Tak budeme ti držet palce a děkujeme za rozhovor. Děkuju.